Слушаешь? Kde na startu máme Opel s PCX-kem. Jediný skútr na startovním poli. Ještě neviděl. Tady napomínají, že Michal je bez mozek na hlavě, když se dívám. Co se s tím nesere. Vypadá, že to bude zajímavý čas. Vyrobili, že i na té staričky neví, co se dá zajet. Osmičku jsme hodně dlouho neviděli. Je vidět, že proč se na tréninku. Tady určitě bude chtít porazit Kubu. Dobře, uvidíme, uvidíme. A Kakariano je do poslední osmičky. Pomalu jsem už začal chystat Robert Cikán. Po Adrianovi jede Pavel Kunovský, je to tak? Jo, super, tak ten už se jde chystat, výborný. Kákovský odcítá. Jde do ústupu, mezičas má zatím dobrý, takže to vypadá na zajímavý čas, pokud to ještě nepokazí. Poslední rotace. A Adrián, jestli je pučák, se jde Karyho. Další hodinice a Bauer. Pučák zašel s ním Kánou loni. Za ten rok se dokázal vyšvihnout mezi elitu Ačka. Dneska byl první, kdo tady prokožil český rekord. V osmičce. To je velice kvalitní jezdec. Tempo má hodně dobrý. Tak uvidíme, jak mu to vydrží. No dneska to bude rozhodně boj.
Ferryho. Čas mají hoda stejný, ale uvidíme. Hodně rychlej čas. A uvidíme. No. A to na Hondu CB500. Je to sériová motorka, teda kromě padáků. Akorát boom, který už stihl set. Matěj mu ta 500 docela sedí, chytil s ním takový druhý dech. Tak uvidíme, jaký zajede čas. Matěj je učitelem v autoškole, takže pokud se někdo odkolíná, chtěl by si dělat řidičák, tak můžete u Matyho, jinak dělá i kurzy bezpečné jízdy, jak v provozu, myslím, na silnici. Tak a je vysoké mítě, tam chodí pomáhat lektorovat kluci právě tady s motodinkami. Že pokud by se taky o to někdo měli zájem, tak by se podívat na stránky do školy Landa, kde má vypsané termíny. Já jsem s klukama byl několikrát, je to určitě paráda. Člověk se zkusí limity té motorky a začne ho to hodně rád. Takže kdo byste měli zájem na takovou motoškola Landa. Já jsem se ani nedíval, jaký mám asi průběžný stav. Jestli jsem to zakecal, tak uvidíme. Ten se počítá až ten výsledný. Tak, rozkace a vendusnice. Velice variantní jako většina. Červená rotace. Tak obousměrná brána. Rotace poslední a Matěj nám jede do cíle a máme ho tady s časem 2.